Čaute lidi, moje jméno je Vendax, vítám vás u dnešního videa z Minecraftu a dneska budeme hrát PvPčka duely tady na Hypixelu a rovnou se můžeme vrhnout do hry. Kámo, aspoň jednou musíme vyhrát v tomhle videu a budu spokojený. A vypadá to, že týpeček je asi AFK. Tak OK, tak to byl asi jenom rage bait. Kámo, ale jaký kombíčka mi dávají? OK. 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 Ty kokos, tak teďka tohle. Prosím, kámo. Ne, hoší. Kámo, věřte mi. Tohle dáme. Kámo, tak střílej, nenatahuj. Kámo, to jsou ty vole. To jsou nervy. Ty vole, já už mám půl HPčka, kámo, tohle nemám šanci vyhrát. Ten mě jednou... Co ty vole? OK, máme tady další battle. Další battle, kde prohrajem samozřejmě. Teďka půjdeme zase rybařit. Protože to je jediný, co umí. Vždycky. Kámo, ale jaký kombo mi můžu zandat takhle? Jinak. OK. Jsme na tom zase tak nějak stejně. Musíme ho trošku tady zlobit. No prostě otravovat tím zaprutem. On si měl zase 10krát hitne a potom zase prohrou. Kámo, to není možný. To není možný tohle. Kámo... Ne, prostě. Ukaž lidi, jak dlouho nahráváme. Boom. Tak ne. Kam? Zase ty vole nějaký rybář. Profesionální. Kam, ale proto ho trošku dávám. A potom se přijde zase mečem. Dáme si... Kámo, však jsem měl třeba 5 HPček, tyjo. Však jsem se koukal, měl jsem 5 srdíček a borec mě dal one shot, tyjo. Kámo, jak to ty lidi dělají, tyjo. Kámo, zase sniper, no ne. Pojď pěkně, vystřílej si to všechno pěkně, mimo všechno si to myslí. Pojď ještě ten poslední. Ejka dostaneš. 1, 2, 3. Kámo, to mi neříkej, že všechno zase myslí. Tomu kam se pozerám, on ten borec. Tak pojď. Tak pojď ty. Týpečku, ne. Ale koukám, že je na tom asi tak skillově stejně jako já. Let's go! Úplně nubácký, kámo, úplně nejvíc nubácká výhra. Ale zvládl jsem to, jsem na sebe pyšnej. Ok, máme tady dalšího týpečka, zase se rozbíhá, takže to bude nějaký tryharder. Ty vole, zase nějaký sniper. Ale snipí tak stejně jako já. Takže se na ně otočím. Střelím ho. Prosím, kámo, to je villager, ne? Nebo co to je? Jo, villager tady na mě útočí. Kamaráde. Ok, let's go. Pojď do fightu, kam. Ty vole, kombo. Ne. Ale docela dobrý kombo jsem mu zandal, jo. Ok, zkusíme ho trošku shotnout. Hej, to je zase ten stejný borec. Zase proti villagerovi. Kámo. Prosím. Tak tohle neříkej, že prohraju. Kámo, hoši, já do toho dám úplně všechno, tohle musím vyhrát. Kámo, má 2 HPčka, vám říkám. Už
má 3 ten. Yes! Kámo, druhý win, jo. Za tohle video. OK, máme tady další zápas. Tak pojď. Zase si ho opatrně nahitujem. On se zase ke mně úplně přiblíží, rychle. Jo, pojď. Už máš méně HPček, kámo, tohle nezvládneš. Tohle nezvládneš, ti říkám. Kámo, pojď. Další borec, který má stejnou úroveň jako já, kámo, skillu. Yes, kámo, 3. win. No to je crazy, kámo, co se to dneska děje. Už se nám začíná tyho pomalu dařit. OK, jdeme. Trošku se ho nahitujem, zápečka. Kámo, tak tady to jak dobře dočuje. Kámo, co? To jak udělal? Kámo, jdeme na něj nožem. Teda mečem. Ty vole, ale dobře jsem mu dal. Tyjo, teďka se nějak daří. Kámo, tak ty co děláš? Kámo, 3. win po sobě. Tak tohle je crazy. Tohle je crazy, lidi. Nebudem to zdržovat. Tak pojď. Zase si ho trošku předhitujem. Mám vůbec nějakou šanci. OK, tak jdeme na to. Komu mě? To mi nedělej. Ne, zase prutem, ty vole. Ach jaj. Kam se kouká? Ty vole, jaký kombo mi dal prutem? Prostě prutem. Tak pojď. Uno reverse, kámo, co to je? Tak ne, nech mě bejt. Kam já se nemůžu trefit? Ne, šípej. To mi nedělej. Kámo. Kámo, to je zase stejný cápek, ne? Kámo, ale jak? Já to nechápu, jak to takhle dělají ty borci. Kámo, už klikám, ani nevím co, tyjo. Zase prohraju. GG, no. Vidím to asi na poslední 3 hry a pak končím. Už zase chytám nervy u toho. OK, už zase flexí borec, kámo. Tady na mě flexí Michael Jackson. OK, 1 střela. Let's go. Prostě. Yes, kámo. 5. výhra. Tak možná ještě končit nebudem. Možná se nám teďka poštěstilo. Jdem si pro další výhru. Ne, to je zase tady ten, kámo. To je zase tady ten chcípák. No nic, tak jdeme na něj. Kámo, prosím. Kámo. Brácho, dej mi to vítězství. Kámo. Já jsem tak low. Ne. Kámo, já jsem tak doufal, že tady toho borce porazím. Já jsem to tak doufal, ty. OK, další borec. Teď se nějak lagnu. Kámo, to je zase ten stejný. Tyjo, proti tomuhle dneska už hrám třeba po 5. Ale vždycky mě to zabije.
šancičky, že zase proti mě vyhraje. Pojď, je to docela vyrobený, teďka musím. Kamo, já nevím, co proti němu mám dělat, kamo. Koukejte, kamo, už mám zase půl hapka. Samozřejmě, kdybyste viděli, že mám nějakou špatnou kvalitu videa, nebo já nevím, mikrofon, tak mi již tak napište do komentářů, byl bych za to rád, protože já to sám úplně jakože nevím. A kdybyste chtěli další video duelu, tak mi samozřejmě napište do komentářů. No pojď! Kamo, teďka už neutečeš. To si pokazil. Kamo, teď jsme na tom úplně stejně. Kamo, prosím, ne, já to poslám. Yes, kámo! Let's go! Vyhráli jsme proti tady tomu tryhardovi. Takže tohle bylo všechno z dnešního videa, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a pokud chcete další video z PvPček, tak mi napište do komentářů. Zatím čau!